Tulamben je asi nejlepší místo na potápění tady na Bali. A je tady potápěčů jak hovado. A jde se do akce. Tohle je balijský market. A holičství. A tady svačinky pro školáky. A tady libová ulička marketu. Tak já si tady jdu připravit můj ukoplej nehet na potápění. A vyrobil jsem si tady z petláhle takovouhle ortézu. A teď zkusím tady kvalitu tohohle materiálu. Pak to všechno půjde do ploutve. A jde si do vody. Plachetnice jak hovado.